Tak a teď byste měli všeho nechat, pohodlně si sednout, pustit uzdu své fantazii a nechat se unášet hudbou snů a barev. Proč? Protože vás zveme na první moravský festival New Age, který se konal v Rožnově pod Radhoštěm. No doufám, že jsme vás tou první návštěvou Rožnova pod Radhoštěm a prvního moravského festivalu New Age neuspali, ba že naopak jste maličko zbystřili, protože to povídání by mohlo být docela atraktivní a zajímavé. Společně s námi už jsou ve studiu naši hosté, jednak hudebník Satury, ahoj, a jednak taky hudebník číslo 2. Samozřejmě, co se týče do pořadí, Honza Kostera, ahoj Honzo. Ahoj. Ahoj kluci. Já se nemohu nezeptat na ten název. Co to vlastně znamená? New Age. Můžeme to přeložit? Nebo ze zásady to nepřekládá? To je zrovna jedna z otázek, kterou jsem nechtěl. Ne, to je prostě takovou muziku, ona je tak široká, že těžko ji nějakým způsobem charakterizovat, ale většinou lidé, co se zajímají a poslouchají takovou hudbu, tak si pod New Age představí už to, co my jsme vlastně chtěli, aby si představili. To znamená, že je to taková, no taky, ale je to taková hudba náladu, od rytmické, až je to hodně emotivní hudba prostě. Můžeme říct, které jsou typické nástroje třeba pro muziku New Age? Naprosto všechny. Naprosto všechny. My jsme říkali, že to byl první moravský festival, takže já předpokládám, že to byl takový první pokus. Setkalo se to s ohlasem? Kdo přišel na tenhle ten festival? Kdo se přišel podívat? Přišli posluchači ze všech věkových generací. Byly tam i malé děti a v pozdější hodině, kolem té 9. hodiny, přišli i posluchači, kteří měli daleko za důchodem. 65, 70 let opravdu a poslouchali, byli celý jedno velký ucho. To je prima, protože teď by měla následovat otázka, kdože všechno na festivalu New Age v Rožnově pod Radhoštěm hrál. Ale víte co, máme nachystán obrazový materiál, takže poprosíme režii, aby nám pustila obrázky a Petr Zajac alias Satury by mohl jednotlivé interprety představit. Tak tohle je Jiří Pilip z Ostravy, hudebník. Mladý začínající, má úspěchy, nemá úspěchy, znají ho? No právě, že moc se o něm neví zatím. Tohle je Adané, naprosto neznámý člověk, rodák z Rožnova. A my jsme chtěli právě pozvat i takové hosty, které nikdo nezná, protože jsou si myslím dobří a zaslouží si, aby je někdo slyšel. Kluci, co všechno doprovází takový festival New Age? Existuje i nějaký doprovodný program kromě muziky? Honzo? No, existuje, ono samozřejmě kolem těchto věcí je, souvisí přímo s tím klidem a s tou dobrou náladou a čerpaním energie z přírody a z klidu a z hudby. Patří samozřejmě dobré čaje. Dokonce jsem tam koupil výbornou chalvu. To jsme si moc dobře pochutnali. Prodávají se i knížky o tomto způsobu života a je spousta potravin a různých takových podpůrných přípravků a věcí pro ustálení vlastně klidu. My jsme neřekli, že tento festival se konal ve Valašském muzeu v přírodě. Setkalo se to s pochopením, když jste tenhle ten festival připravovali? Nebyli překvapeni v Rožnově, že právě tam? A proč právě tam? No, jistě bylo spoustu lidí překvapených, protože to bylo něco nového. Když se dělá nějaká nová věc, tak vždycky se najdou lidé překvapení, ale spíš byli příjemně překvapení.
Jo, a já jsem potom sondoval, protože mám v Rožnově hodně známých, tak druhý den, jak to na ně zapůsobilo celkově, jaké byly dojmy. No a jsem rád, že se nám podařilo jednak, že se líbila ta hudba, že to příjemně překvapilo a jednak takový paradox na dnešní dobu, že se tam potom jako šuškalo, že to bylo hodně muziky za málo peněz. To jsou příjemné zprávy. Ano? Ještě bych chtěl dodat, že na to, že to byl první moravský festival hudby New Age, jsme s překvapením zjistili, že úplně všechno, ale úplně všechno fungovalo. Počínaje aparaturou, čajem, který tam přinesli ostatní a tak dále. A Honzo, když si říkal, že všechno fungovalo, takže i počasí přál, protože to nejdůležitější počasí, při těchto festivalech. Počasí bylo úplně geniální, až kolem 11:30 večer se začalo hřmít a bouřit, ale bouřka šla mimo nás a během půl hodinky byl klid, takže v klidu se koncert dohrál až do 1 hodiny v noci. No, jak je vidět, tak své místo na festivalu New Age měla i elektrická kytara patřičně zkreslená, kterou spíš jsme zvyklí slychat v rockové a big beatové muzice. Možná bychom mohli dodat, jestli příští rok počítáte s druhým ročníkem New Age. No, pokud můžu mluvit za sebe, já určitě počítám. Já se na to těším. Opět v Rožnově? Ano. Opět v Rožnově a chceme dokonce, uvažujeme o tom, že bychom pozvali i nějaké hosty ze zahraničí, aby to bylo pestřejší, uděláme trošku jinou dramaturgii, bude toho víc, protože už si víme, že to funguje, takže si budeme moc snad více dovolit. Pánové, my už teď se těšíme, doufejme, že všechno dopadne dobře jako letos. No a my bychom se měli teď vypravit prostřednictvím dalšího hosta tak trošku i do Finska. Co říkáš, Petře? Do Finska, podíváme se na práci DJů v tamnějších rádiích a kromě toho vám nabídneme trošku funky a soulové muziky.